Portosi, nezranil ses? Do Anglie jsem se vždycky chtěl podívat. Do 3 dnů tam dojedu. Zpomal. Tohle nevypadá na žádost od krále. Není zatím Richelieu? Co říkáš, Portosi? Dost možná, ale ty přívěsky je třeba přivést a rychle. Vždyť to říkám. Pojedu s tebou. A co tvá noha? Aby si na ples vzala diamantové přívěsky. Jenže ona je půjčila lordu Buckinghamovi a ten odjel do Anglie. Do Anglie jsem se vždycky chtěl podívat. Do 3 dnů tam dojedu. Zpomal. Tohle nevypadá na žádost od krále. Není zatím Richelieu? Co říkáš, Portosi? Dost možná, ale ty přívěsky je třeba přivést a rychle. Vždyť to říkám. Pojedu s tebou. A co tvá noha? Zranil jsi mě a teď mě urážíš. Portos a Aramis zítra jedou s králem do Fontainebleau. A aby šel sám, to je nesmysl. Jeden za všechny. Všichni za jednoho! Stejně tu ženu nechápu. Vždyť je závratně bohatá. Nežárlí? Že žárlí? A na koho? Na královnu. Že by žárlila. Co když je sebrala pro kardinála? Nepřehánějte. Takovou práci by přece nikdo nesvěřil ženě. Milorde, vy a Athos se jí snažte najít tady v Anglii. A já budu pátrat ve Francii. Dobře. Snažte najít tady v Anglii. A já budu pátrat ve Francii. Dobře. Sejdem se v Paříži. A s přívěsky. S přívěsky. Hey, darling, you come with me? Ne. Veličenstvo? Dovolíte nám ten úkol dokončit? Podle mě je už splněn a výborně. Chtěli bychom překvapit pana Karla. Mírně se, Athosi, teď není ani 10. Víno nejlíp pročistí mysl i duši. Koukněte, nějak mu to s tou Konstanc neklape. D'Artagnane, ta milady de Winter tě nějak zmámila. A přitom Konstanc je tak miloučka. Konstanc je vdaná. Předtím ti to nevadilo. Byl jsi u ní? Pořád jde o ní? Jo. Blondýna s modrýma očima. Jo. Má oči jako jezera, div se neutopí. Na blondýny pozor. Umí být zlé. Kdysi jsem jednu takovou miloval. Ty, vždyť se o ženy nezajímáš. Žiješ cudně jako mnich. Myslel jsem, že tě přitahuje jenom láhev. Začal jsem pít až pak. Neboj. Já nejsem duch. I když bych měla být, když jsi mě zabil. Přiznej se k tomu. Využil z toho, že jsem omdlela a oběsil jsi mě na stromě. Pan hrabě de la Fère zabil svou ženu. A od té doby se skrývá pod jménem Athos. Měl by se radovat, že jsem živá. Máš aspoň důkaz, že nejsi podlý vrah. Neskrývám se. Chci zapomenout. A na co vlastně? Na tu vraždu? Na tvou zradu, podvody, tajnosti. Tajnosti! Nikdy si nechtěl nic slyšet. Popravil si mě, odsoudil bez soudu, jen tak. Pořád si mi lhala, zhanobila s mou čest. Proč se zvrátila? Chci ti všechno vysvětlit, říct ti pravdu a vidět, jak se trápíš, jak trpíš a pořád po mně toužíš. Já, že toužím? Ano. Co pak nás dva by ještě mohla spojovat láska? To jsi blázen. A jak to, že jsi to přežila? Prostě přežila. Jsem živá. A jak živá? Ty jsi zrůda. Odejdi, Charlotte. Nech D'Artagnana a vrať se do Anglie. Nenechám. D'Artagnan už je můj. Nech ho, nebo... Nebo co? Co? Řekneš mu to? Neřeknu. A co mu řekneš?
Nic. Musel bych se přiznat ke zločinu a nahlas vyslovit svou hanbu. Nic mu neřeknu, ale nech ho. S Bohem, Charlotte. Už nikdy tě nechci vidět. Nikdy. Vzpomeň si. Pomodli se, Charlotte. Naposled a potichu. Nebo ti probudnu srdce. Prosím tě, Oliviere, lásko. Tolik jsem tě milovala. A ty mě pořád miluješ? Ano. Tohle jsem tedy mohl vykonat sám. Ta žena je ďáblice. No to je. Už je pozdě. Loď právě vyplouvá. A co je tohle? Vy za nic nemůžete, pánové. Lorda Buckinghama zavraždil náboženský fanatik. A ne ta žena. Byl to asi jeho osud. Madam, nerad obtěžuji, ale vaše věrná Constance Bonacieux zmizela a ani její manžel nemá tušení, kam se poděla. Buďte bez obav, plní jistý úkol. Vím, že k ní chováte něžné city. Jeďte za ní, čeká na mé pokyny v klášteře v Betin. Napíšu vám list pro matku představenou. Rozsevá smrt. Protože jsem mstí. Protože několikrát zemřela. A je šílená. Unikla, když ji vraždili její rodiče. Unikla knězi, který kvůli ní opustil církev a chtěl jí zabít, když ho odmrštil. Unikla i prvnímu manželovi, který ji oběsil, když zjistil, že má cejch prodejných ženštin. Jak to mohl nějaký muž udělat? Ten muž jsem já. Charlotte de Bray, rozená Bexnová, byla hraběnka de la Fère, než si vzala lorda de Winter. Byla to má žena. Jediná, kterou jsem kdy miloval. A kterou miluji dosud. Jenže v jejím světě není víra ani zákon. Jenom zloba a násilí. A stahuje nás tam. I já tam spadnu. Jako mnozí. A proto piju, abych zapomněl na tu hanbu. A jak sám sebou pohrdám. Připravila mě o vše. Kromě života. Ten mi zůstala. Myslím, že vím, které. Ale musím za někým zajít. A sám. Nejste Jakob Mazel? Jsem. Ale my se známe. Už zase jde o ní? Ano. Držitel listu, co vykonal, to vykonal na můj pokyn. A pro dobro státu. Kardinál de Richelieu. Rád vám vyhovím, pane. Vidíte, přátelé? Tady jsem se narodil. Ale poslední hrabě de la Fère nedokázal uhájit čest svého jména ani udržet panství. Vidíš, D'Artagnane? Až kam mě láska zavedla. Poběž ho! V rameni zahledl cejch, kterým se označují poběhlice. Nikdy jsi to nenechal vysvětlit. Nechtěl si nic slyšet a přitom šlo jen o pomstu, o hanebnou pomstu. Já ti odpustila, že jsi mě oběsil. A tohle musíš pochopit, jestli jsi mě opravdu miloval. Miloval jsem tě, Charlotte. Ale ty si pošpinila všechno.